Dnes si ukážeme inovovaná WC sedátka A3550 a A3551 Basic Antibacterial. Co všechno jsme inovovali? První inovace se týká speciálně upraveného antibakteriálního materiálu. Další inovací je univerzálnost. Díky nastavitelným bantům se sedátko snadno přizpůsobí téměř všem typům běžně dostupných WC míst. Další inovace se týká stabilnějšího uchycení. Kvalitní podložka z PVC zajistí stabilní polohu sedátka na WC mísech.